Ahoj, všechny vás vítám. Dneska tady mám zajímavou novinku a to je objektiv GM2470 f2.8 druhé generace. Objektiv s rozsahem 24 až 70 mm je extrémně důležitý. Ať máte názor na zoomy versus pevný skle jakýkoliv, když se podíváte na jakýkoliv průzkum oblíbenosti nebo nějaký data z půjčoven objektivů, tak 24-70 skoro vždycky bude na prvním místě, protože je mezi fotografama prostě nejoblíbenější kvůli své univerzálnosti. Já jsem strašně rád, že už máme teďkon třetí v Sony arzenálu. Máme tady starší GM-ko 24-70 slonů 2.8, který tenhle novej úplně přímo nahrazuje. Pak je tady samozřejmě 24-70 slonů 4 a kdyby někdo ještě chtěl do toho výběru něco přidat, tak možná 24-105 slonou 4 kategorie G. Tady ty dvě GM-ka, když je mám takhle vedle sebe, tak to, co mi úplně nejvíc vadilo na tom starým, což byla váha a velikost, tak se velice výrazně změnilo na tom novém. Máme tady skoro 200 gramů úsporu ve váze a o nějakých 1,6 cm je ten objektiv kratší. V každém případě je taky mnohem líp vyvážený, takže máte víc váhy jakoby u bajonetu foťáku, než když jste to měli u toho staršího mnohem víc dopředu. Tam bylo asi víc skla nebo nevím, jak to bylo řešený, ale v každém případě mnohem líp se ten objektiv nosí na foťáku a jednou rukou třeba se s ním fotí taky podstatně líp. Já jsem teď půjčený na několik dní tady ten předruční vzorek, tak jsem ho tradičně otestoval. Chodil jsem po městě, fotil jsem si fotky, kde je vidět bokeh, barvy, zkoušel jsem nějaký street reportáž, nějaký portréty syna v parku, nějakou trošku i rychlost. Zkoušel jsem taky, co to dělá ve videu malinko a musím říct, že jsem z toho objektivu poměrně nadšený. Samozřejmě musíme vědět, že to je clon 2.8, což se vždycky dřív udávalo, že to je světelný objektiv nebo světelný zoom. Já jsem radši příznivcem těch pevných objektivů, které mají clonu 1.4, 1.2, 1.8. Který mi prostě dovolují mnohem víc, co se týče prostorovosti, hloubky ostrosti nebo nějakých podmínek, kde je hrozně málo světla. Tady ten objektiv zase to všechno kompenzuje svojí univerzálností a fakt, že prostě nemusíme sundovat neustále objektivy z těla a nám dávat nějaký další, je naprosto úžasný. 24 je dost široký záběr na spoustu věcí, 70 už je docela krásný přiblížení a když to ještě zkombinujeme třeba s nějakým foťákem, který má rozlišení 62, 50 megapixelů, tak se dají dělat úplně neuvěřitelné výřezy. Takže v každém případě tady ten objektiv má svoje místo a teď, jak říkám, tím, že je o kus lehčí a zase o kus kratší, tak by se mi možná začal líbit i mně, protože třeba na focení architektury, kde fotím na vyšší slonový čísla, tak tam vlastně nepoznám rozdíl, jestli fotím nějakým GM-kem 24, GM-kem 35, GM-kem 50. Když budu fotit na slonu 10, tak to prostě nepoznám, protože charakter těch objektivů je velice podobný, je to prostě GM řada, je to hodně sjednocený jak barevně, tak prostě lamenama clony, takže se to chová velmi podobně. Další oblasti bude video, kde tady ten rozsah je extrémně populární, znám spousty kameramanů, který používají jenom tenhle objektiv, nic dalšího. Já sám nerad měním při videu objektivy, člověk má něco nějak nastavený, něco vyvážený třeba, takže určitě bude radši za jeden jediný objektiv, který mu dělá poměrně všechno. U videa taky jsem narazil na fakt, že i když chci neustále natáčet na clony 1.4, 1.8, tak kolikrát není úplně jednoduchý udržet autofokus správně. Ta 2.8 clona je taková jistota. Hodně kameramanů jede i na menší snímače právě proto, aby měli větší hloubku ostrosti a dokázali uostřit mnohem jednodušeji nějaký ty hýbající se objekty. Takže 2.8 bych tady nebral v žádném případě jako překážku. Ta clona 2.8 je samozřejmě konstantní v celém rozsahu, objektiv taky, když budeme zoomovat, tak se takhle vysouvá. Stejně jako ostatní GM-ka, tady ten objektiv je utěsněný proti vlhkosti a prachu a jako u posledních GM-ek používají se na něm taky fluorinový coatingy, díky kterým se ten objektiv hůř krábe. To jsem teda ale osobně neskoušel. Objektiv je součástí GM řady, to je ta nejvyšší řada u Sony. U tady té řady je kladen důraz na barvy, na jemný bokeh a třeba i na vysoké rozlišení objektivu. Designově jsou na tom podobně a jako poslední GM-ka najdeme tady třeba i slonový kroužek, který u takovýchhle objektivů většinou nebývá zvykem. Já jsem měl poměrně rád jeho starší GM-ko, samozřejmě tam trošičku vadila ta váha a ta velikost, ale co se týče kresby, tak tam jsem byl naprosto spokojený, to dávalo naprosto krásné výsledky a taky autofokus byl mnohem spolehlivější než u nějakých objektivů konkurenčních značek. Takže v každém případě autofokus bych tady vypíchnul, poznáte to hlavně, když máte nějakou míň kontrastní scénu nebo fotíte v nějaký noci za hodně špatného osvětlení, tak tam ty Sony objektivy se chytají podstatně líp, a nebo to taky poznáte, když třeba trekujete nějaký rychlej objekt, tak tam je mnohem větší úspěšnost u Sony
strany objektivů. U tady toho nového máme vylepšený ostřící motorek, jsou tam teď ty 4 XD lineární motory, takže jsou tam dva a dva motorky proti sobě a hejbou tou optickou soustavu jakoby proti sobě na těch koleníčkách. Takže samozřejmě, když ten objektiv je vypnutý a není na foťáku, tak se v něm něco hejbe, to je naprosto normální. Když ho ale nasadím na foťák, zapnu foťák, tak se ty motorky dostanou do té své akční polohy a tam se začnou extrémně rychle pohybovat. Má to veliký výhody v tom, že můžete fotit třeba 30 snímků za vteřinu, když to váš foťák umožňuje, nebo ty rychlejší módy třeba i na A9, těch 20 snímků za vteřinu to krásně uostří, utrekuje a máte obrovskou úspěšnost zásahu proti třeba nějakým právě konkurenčním objektivům. V rychlosti ostření vnímám určitě upgrade proti tomu staršímu GM-ku, i když tam to nebylo nějak špatný, ale tady prostě ty 4 XD lineární motory jsou extrémně pohotový a myslím si, že momentálně na trhu nic podobně rychlého nenajdete. Já jsem ten objektiv testoval na 50 megapixelovém snímači A1 nebo na 24 megapixelovém snímači A9 dvojky a s oběma si poradil naprosto bravurně a těch 50 megapixelů nakrmil úplně bez problémů na jakýkoliv ohnisko, na jakoukoliv clonu vlastně. Ono to vypadá, že se neustále opakuju, ale prostě ta GM řada je hodně sjednocená, nejsou tam žádné odchylky, takže kdo je zvyklý na tady tu kresbu moderních GMek, tak tady nebude nějak překvapený, bude to prostě to, na co je zvyklý. Objektiv na první pohled designem zapadá do GM řady, ale je na něm několik rozdílů. Třeba popisky objektivu jsou jenom tady takhle u části bajonetu a je tam napsáno FE 28/2470 GM II, protože to je druhá verze tady toho objektivu. Úplně vepředu žádný popisky nejsou, máme tady napsáno jenom minimální zaočovací vzdálenost a vidíte, že ten filtrový závit je stále 82 mm, je takhle rozšířený a potom se nám takhle zužuje. Samozřejmě objektiv se vysouvá, když se zoomuje, takže se takhle prodlužuje na 70 mm a na těch 24 mm je takhle objektiv zasunutý. Hned pod vlastně tím filtrovým závitem máme tady takhle bajonet na sluneční clonu. Sluneční clona jako u ostatních GMek taková luxusnější, opět se prostě dá čárka na čárku, zacvakne. Máme tady pojistku, kterou odjistíme vlastně tu clonu z toho objektivu a je tady takovýhle okýnko, odklad tradiční, dá se říct, kde můžeme používat vlastně polarizační filtry nebo cokoliv rotujícího, třeba nějaký Vario ND i s nasazenou sluneční clonou. Když popojedeme dál, tak je tady ostřící prstenec, který jde krásně hladce a má takový příjemný odpor. Opět je to lineární manuální ostření, pokud přepneme do manuálního ostření. To znamená, že nezáleží, jakou rychlostí budete ostřit, bude to prostě pořád chodit stejně. Dále jsou tady nastavitelné tlačítka, jsou tady zase dvě, je to proto, abyste ho mohli vymačkat na stejném místě, ať fotíte horizontálně nebo vertikálně. Znamenají úplně stejnou věc podle toho, co vám váš foťák dovolí nastavit. Dále tady máme přepínač na autofokus, manuální fokus, jako tradičně bývá. A co je tady novýho, máme tady smooth a tight v případě zoomového prstence. Takže když ho necháme tight, tak vám bude poměrně stuha, když ho necháme smooth, tak zase naopak bude zoomování velice volný. Když ho necháme někde mezi, tak to úplně nejde. U GM100-400 to jde nechat někde na půl, takže tady si musíte vybrat z těch dvou možností. Já, co jsem třeba dneska ten objektiv nosil takhle na boku, tak když jsem ho měl v tom režimu smooth, tak se vysouval, když byl jakoby tou přední čočkou dolů. Takže když chcete, aby se vám objektiv nevysouval, tak tam mějte určitě tight. U GMka staršího tam vyloženě šlo zamknout zoomování, aby se prostě vůbec objektiv ani nehnul a zůstal na té ohniskové vzdálenosti, kterou jste nastavili. Dále tady je zoomovací prstenec, který, jak jsem říkal, můžete nastavit jeho tuhost. A když popojedeme ještě dál, tak je tady zase clona. Já jsem strašně rád za tady ty vychytávky, protože já tu manuální clonu používám. Jak vždycky říkám, kdo jí má rád, tak ji využije, kdo ji nemá rád, tak prostě si to přepne do toho Ačka a v tom Ačku ovládá clonu z foťáku kolečkama, který si nastaví. Já si myslím, že prostě tady ta manuální clona je perfektní v tom, že když chci rychle předslonit z 2.8 na 11, tak udělám, nebo 16 tady, tak strašně rychle pohnu tou clonou a už zvládnu to rychle, nemusím točit na několikrát kolečkem na zadní straně foťáku, takže zase na to oslonění to je extrémně rychlý a to kolečko na foťáku mi to prostě nenahradí. Dále pak, když třeba chodím s vypnutým foťákem, tak si můžu rovnou nastavovat clonu ještě než foťák zapnu, takže to třeba i ušetří nějakou baterku. S tou clonou tady pak máme zase tlačítko na deklik, kterým můžeme zapnout nebo vypnout. Je teď takhle trošičku jinak řešený. Je to možná lepší, že nezabírá tolik místa a je docela těžký s ním pohnout, takže se to nestane nějak omylem, takže je to takhle spíš z kosený strany k bajonetu, řekněme. A zase necháte to zapný, takže vám to po třetinách takhle skliká. Jakmile to vypneme, tak už ta clona jde úplně volně. Potom tady máme zase iris lock, což znamená, že můžeme přejet do toho Ačka, zapnout iris lock a pak nám to z toho Ačka
omylem nemůže nějak vyklouznout zpátky na ty číselné hodnoty, nebo to prostě necháme v těch číselných hodnotách a zase ten iris lock aktivujeme a nepřejde nám to omylem do toho Ačka. Takže jako na posledních vlastně Gčkových nebo GMK, který tady to už měli, tak tady s tím takhle pokračujeme. Potom, jak jsem říkal, ty popisky jsou úplně v tady ty nejspodnější části přímo u bajonetu, to nikdy jako nebylo. A pak tady už dále máme jenom zase kovový bajonet s kontaktama a to je asi tak všechno, co na tom objektivu najdeme. Když objektiv nasadím na foťák čtvrtý generace, tak s tím gripem, který čtvrtá generace má, tak se objektiv velice dobře drží, mám tam i nějaký místo mezi objektivem a gripem a je velice dobře vyvážený, to je určitě velký zlepšení proti té minulé verzi, plus samozřejmě ta váha je velice příjemná. Mám tady ještě na porovnání tu starší verzi tady toho GMK. Když je mám takhle v ruce vedle sebe, tak vidíte, že je prostě o trošku kratší to novější, je to nějakých 1,6 cm kratší, což se docela hodí. A v ruce to je trošičku víc znát, protože je to skoro o 200 gramů lehčí tady to novější GMK. Je tam pár rozdílů v designu, když vidíte třeba tady u toho staršího GMK je tady o trošku delší ta přední část, nebo má trošku víc prostoru tady u bajonetu. Jinak samozřejmě nový GMK má ovládání clony přímo na těle, který tady vůbec není. Má taky starší GMK tady zamykání toho zoomovacího prstence, tady zamykání není, ale můžeme si nastavit, jestli půjde lehce nebo trošičku hruběji. Potom samozřejmě tady máme dvě volitelné tlačítka na novém GMK, jedno na tom starém, přepínání autofokus, manuální fokus máme tady vepředu, který je možná lepší, protože budeme možná prstama ovládat tady ty volitelné tlačítka, u staršího GMK je tady takhle vzadu. Jinak starší GMK nemá vůbec clonu, nemá tam vůbec žádný deklik, clony a tak dále samozřejmě. Oba dva ty objektivy se vysouvají, když se zoomuje. U obou dvou objektivů je to na 24 mm, když jsme zazoomovaný vlastně a při tom vysunutí objektivu jsme u obou na 70 mm. Oba dva ty objektivy ještě mají 82 mm průměr filtru. Takže kdo má starší GMK a chce upgradeovat, tak nemusí měnit žádný filtry. Takže když to v rychlosti shrnu, barvy krásně neutrální, saturovaný, jsou určitě saturovanější než u FE objektivů, zase jsou trošičku teplejší než u Sony Zeiss objektivů, takže trošičku s tím počítat, ale jak říkám, v té GM řadě se to nějak nevymyká, je to prostě hodně podobný jako ostatní GMK. Bokeh je krásně jemný a nerušivej, samozřejmě 24 mm 2,8 clona, když nejste extrémně blízko, tak to není žádný magično, zase na 70 mm 2,8 clona dokážete rozmazat poměrně hodně. Nedí jediný, na co jsem narazil, když jsem fotil v noci, tak na 70 mm, když jsem už hodně jakoby ostřil na blízko, tak z nějakých těch umělých světel se objevovaly nějaké ty asferické struktury onion rings v bokehových kolečkách, takže to nebylo úplně nejkrásnější a v tom určitě ty GM pevné objektivy jsou mnohem lepší. Minimální zaostřovací vzdálenost je u tady toho objektu velice krátká. U 24 mm se dostaneme až 21 cm od snímače, což je vlastně kousek jenom takhle před objektivem. A když budeme zoomovat na těch 70, tak se dostaneme na 30 cm od snímače, takže to je opět velice blízko a dokážete dělat úplně extrémní detaily. Takže třeba u nějakého svatebního fotografa dokážu uvěřit, že nahradí tady ten objektiv nějakého makroobjektiv, aby vyfotil třeba nějaký svatební prstínky nebo nějaký dekorace. Objektiv využívá jako poslední GMK AR antireflexní vrstvy a ty velice dobře eliminují odlesky nebo nějaký duchovatění. V praktických situacích jsem na odlesky nenarazil, když jsem svítil baterkou do objektivu přímo, tak se ukazovalo těch prasátek naprostý minimum. Objektiv stejně jako ostatní GMK využívá 11 lamel clony, ty lamely jsou zakulaceny, takže když budete clonit, tak zůstávají třeba ty kolečka v bokehu poměrně kulatý dost dlouho, až do nějakých třeba F11, 16, 22, tam začíná trošičku hranatět a ten bokeh začíná být trošku kostrbatější. A pak, když budeme fotit ze stativu třeba noční město, tak z každého bodového světla dostaneme 22 cípou hvězdu. Za předpokladu, že ten objektiv trošku zacloníme. Ty hvězdy jsou zase velice ostrý, velice dobře definovaný a jsou úplně stejný jako u ostatních GMK. Co se týče zkreslení, tak jsem nenarazil na nějaký velký problém v běžné situaci. Když jsem fotil nějaký domy, tak byly velice rovný. Nefotil jsem tentokrát žádnou zeď, ale zase v počítači nevidím takový překvapení jako třeba u toho objektivu G1635, který jsem recenzoval minule. Tam prostě ta korekce byla nutná, extrémní. Tady v tom případě možná, když jsem fotil na 70 mm, tak jsem tam viděl nějaký polštářkovitý zkreslení, ale poměrně slabší. Takže určitě tam nějaký korekční profil tomu pomůže. Chci to ještě pořádně otestovat, ale co vidím takhle z fotky před sebou v počítači, tak to není takový extrém prostě jako u toho 16-35. Co se týče chromatických aberací, tak jsem objektiv docela hodně potrápil a na žádný jsem nenarazil, takže jestli tam nějaký jsou, tak opravdu úplně neřešit, je to velice dobře korigovaný v tady tom směru. Při natáčení videa se určitě bude hodit manuální slonový kroužek, který jde dekliknout, takže se dají měnit slonové hodnoty bez nějakého cvakání. Nebude zase ale šikovný asi to, že se vysouvá ta přední část objektivu a mění se těžiště se změnou ohniska, takže na nějakém gimbalu nebo nějakém dronu to může způsobovat nějaký další nutný přenastavení.
Dýchání objektivu je docela slušně korigovaný, podívejte se, jak to vypadá, a v každém případě ten objektiv taky podporuje kompenzaci dýchání, jako má třeba A7-4. Komu tady ten objektiv doporučit, je naprosto snadná otázka, protože je doporučit úplně každému. Pokud jste spokojeni s slonou 2,8 a nějak vás to neomezuje, tak ten rozsah ohnisek 24 až 70 je extrémně užitečný. Ať fotíte krajinu, architekturu, portréty, reportáže, sport, svatby, nebo prostě cestujete a chcete nějaký univerzální objektiv na cesty, tak tady to je naprosto perfektní volba. Já jsem hrozně rád, že Sony využilo svoje nejmodernější technologie a dokázali upgradeovat objektiv, který vlastně už sám o sobě byl dost dobrý, a udělali takový nový standard v tady tom rozsahu. Já jsem s objektivu poměrně nadšený a rád bych ho jednou přidal do svého arzenálu. Určitě bych ho rád využíval třeba na video, architekturu, krajinu, noční město, prostě v situacích, kde ten objektiv stejně dost sloním a nepoznám tam tak velký rozdíl proti nějakému 1.4 GM-ku, a radši bych právě nosil jedno sklo místo čtyřech dalších objektivů baťohu, kde nebereme v potaz ani nějaký neustálý měnění objektivu podle toho, co zrovna vidím. Tady prostě ta líná varianta toho zoomu je velice, velice žádaná, řekněme. Na druhou stranu bych ho ale nerad využíval při reportážích, při svatbách, při portrétech, kde prostě ty 1.4 GM-ka mi dávají takovou službu v tom, jak pracují s prostorem, s prostorovostí, s bokehem, s hloubkou ostrosti. To všechno je naprosto nezastupitelný a takovýhle 2.8 zoom to prostě nezvládne. Další věc, která je dobrá zmínit, je, že můžu na 1.4 pevném ohnisku fotit na výrazně nižší ISO než u takového zoomu. Tady, když mi bude foťák házet na celou 2.8 3200 ISO, tak jelikož mi do 1.4 zoomu půjde 4x tolik světla, tak se dostanu na ISO 800 při stejné expozici s tím, že můžu odslonit na tu 1.4. 800, 3200, sami víte, jak to vypadá na vašem foťáku. Já jsem radši s těma 800, protože vím, že ta fotka bude barevnější, bude mít lepší dynamický rozsah a bude prostě mnohem čistší. Ale to už je na úplně jinou debatu, neustálej boj zoomy versus pevný skla. To necháme někdy na příště. Já jsem rád, že jste koukali zase až sem, a mějte se hezky. Ahoj.